Mendocino, Mendocino, volej útě ládě i na novýho. Je ta stavět, je to věd, je tě jouta, já dám Mendocino. Mendocino, Mendocino, volej útě ládě i na novýho. Je ta stavět, je to věd, je tě jouta. Nazdar všichni, opět jsme tady, je tolik, kolik je, a posloucháte svůj oblíbený podcast The Show With No Name. Dnes jsme opět jenom dva, já a Kuba. Nazdar, Kubo. Nazdar. Dnešním tématem je film Pražákům těm je hej, který, jak název napovídá, vypráví o pražském výběru a byl vytvořen skupinou Pražský výběr, což je hudební skupina, pokud to nevíte. A předpokládám, že pokud to nevíte, tak tohle asi ani neposloucháte, ale abyste byli strašně zvědaví, co se za těmi slovy může skrývat. No, když se vrátím, dneska jsem se dozvěděl věc, která se týká toho, o čem jsme mluvili minule, takže bych tím začal. Minule jsme se bavili o filmu Han Solo, o vedlejším příběhu, nebo jak oni tomu říkají, spin-in. Takže spin-offu Star Wars, vedlejším příběhu, to je jedno, prostě filmu, který se odehrává ve světě Star Wars a který neuspěl zdaleka tolik, jak si Disney představoval, takže došlo k rozhodnutí, že všechny další spin-offy nebudou. Momentálně se chystá jenom devítka Star Wars a prý se pořád ještě uvažuje o té trilogii, kterou by měl chystat Rian Johnson, režisér 8. dílu, což se divím. A dokonce i nějaká trilogie, kterou by měli chystat tvůrci hry o trůny, což se mi nelíbí. Takže žádné další spin-offy nebudou, měl být, že jo, se už dlouho mluvil o tom, že by byl film o Boba Fettovi, což byl lovec hlav, který se v úvodních Star Wars jenom mihnul. Pak měl být o Obi-Wan Kenobim, což není postava, která se v tom jenom mihla, ale otázka je, co by o něm vyprávěli, a ještě něco dalšího o Jodovi a o dokonce snad plánovali o Landovi, což mi vzhledem k tomu, co bylo ve filmu Solo, přijde zbytečné. Takže minule, o čem jsme celou dobu mluvili, tak to tímhle vlastně padá. Což je asi dobře. Otázka je, jestli to není úplně zase takový ukvapený rozhodnutí. Jo, ono to vydělává, můžeme dělat víc a víc filmů. Je, on jeden propad, tak žádný další už neuděláme. Jo, to je ode zdi ke zdi. Nevím, mám pocit, že by to chtělo víc plánovat, nebo jak to mám říct, prostě mít nějakou pevnou koncepci a tý se držet a ne to hádat ode zdi ke zdi na základě toho, co zrovna jede a co zrovna nejede. To by nesmělo ale existovat internet. A myslím, že to není jenom internetem, že tyhle věci se snad děly i ještě před ním. Spíš to by nesmělo záležet jenom na prachách, no, asi takhle. Museli by to dělat kvůli něčemu jinému než kvůli výdělku. Já se zeptám, co je u tebe novýho? No nic. Protože my jsme se samozřejmě vůbec neviděli, že jo? No jasně. Za tu dobu od toho podcastu. Slyšel jsem, že ti přijde Šína na kazetě. Jo. Počítám tak příští týden. Jsem teda docela zvědavý, jestli to bude Bořes, anebo jestli Bonton, když to vydával, tak mile překvapil a vydal širokouhlou verzi. Já jsem viděl DVD rip a ten byl ořízlej, takže bych to sázel spíš taky na ořez na kazetách. No ono těžko říct, protože co jsem viděl, hned dvě ukázky rychlo dabingu. Jo, jedna z nich byla normálně z nějaký kazety překopírovaná, druhá byla z televize a obě dvě byly širokouhlý. Ono právě DVDčko vyšlo taky v širokouhlý verzi, ale to, co jsem čet, bylo dost vzácný. Já bych chápal, kdyby ten film měl
že jo, jak se dělaly filmy, že vlastně ve dvou formátech. Jeden pro televizi a pro menší kina, že to byl vlastně v tom normálním formátu 4:3. A pak byla verze, která se dělala pro větší kina, a ta byla těch 1, myslím, 66 nebo tak nějak ku jedný. Jo. A čili ne úplně širokou hla. A žádný z těch verzí v tom obraze nebylo úplně všechno. Ta jedna byla širší a ta jedna byla zase do vejšky víc. A dokonce třeba mám Bronka Billyho na DVDčku a tam je, to je dvoustranný a z jedné strany je ta širokouhlá verze a z druhé je ta neširokouhlá. To se taky dělalo, no, občas. A jsou filmy, které takhle vyšly třeba na DVDčku, jenom ta 4:3 verze, třeba Přání smrti 3, myslím, že i 4, nebo teď jsem viděl White Lightning s Burtem Reynoldsem. Taky vyšlo na DVDčku v tom 4:3 formátu a vždycky to tam mají na začátku napsaný, nebo vždycky ne, ale často tam je na začátku napsaný, že ten film byl upraven pro televizní obrazovky na těch DVD verzích. A na Blu-rayích pak už vyšla ta širokouhlá verze. Jenže Sheena byla natočena v tom CinemaScope formátu, že jo, 20:35 ku 1. Tak. Takže ten ořez je v podstatě zásah do toho původního filmu a ne něco, s čím se od začátku počítalo. Což zrovna u takovýhleho filmu, co hodně sází na exteriéry, že jo, africký, reálný exteriér africký, tak tam to docela zamrzí, no. Něco nového ještě u mě vůbec nic, já jsem neměl na nic čas, takže bychom se už asi do toho dali. Jo. Tak. Se tě zeptám, co bys k tomu filmu na začátek tak řekl ty. No tak jakože to je asi film spíš pro skalní. A k tomu se asi dostaneme, no. Ono, vlastně to začíná. Ku podivu to se to neodehrává v době, kdy pražský výběr zakázali, ale naopak, kdy ho zase bolševici povolili. Respektive, jak tam říkám, teď nevím, myslím, že ropotámo, že jo, povolit a nepovolit. Jo, čili i nadále jako se musí schvalovat repertoár, prostě cenzura, no. Tam vlastně, tam, že jo, jsou ty tři úředníci, ten nejvyšší, ten střední a pak ten nejnižší, který jenom tak jako vykonává ty příkazy. Malá A kravata, ten, střední kravata a velká kravata. to je velká kravata. A ti se tam vlastně dohadujou, že jo, odsaď pocaď a vlastně jakým způsobem je omezit a jak je chytře donutit, aby nehráli, ale ve skutečnosti je nezakázat a tak podobně. Takže ano, ten film vlastně vypráví o problémech, které měli Pražáci v těch 80. letech, v době, kdy je znovu povolili, což bylo snad někdy v půlce 80. let, že jo? Protože oni hráli nějak do roku 82, pak je zakázali, že jo? A Jestli pak je v 85. znova. nebo 6. No, zase. myslím, že 2 roky ten zákaz byl, takže asi tak 80. No, na začátku je titulek Praha 84, ale pak ten film končí v roce 89 a nějak to nepůsobí úplně, že uběhlo 5 let. Je to teda se ten film, že prací do doby, jak řekne Ropotámu, že i tehdy se i svatí válili v kýblech a to bylo tenkrát, když v Praze strašně moc pršelo. Pojednává vlastně o těch problémech, čímž ten film vlastně zapadá do mezi takový filmy, jako byl třeba Nejistá sezóna od Zimmermanů, která dokonce ještě vyšla v roce 87 a která rovněž vypráví o problémech, kterým je se cenzurou Zimmermani za normalizace. Praže na tomhle filmu se taky začalo pracovat ještě před revolucí, ale nestihnul se dodělat, takže vyšel až v roce 90. No, a je to, že jo, vlastně napůl dokument, ale napůl je to hraný film a napůl až do. Hraný Co? dokument, hraný dokument, no, hodně stylizovaný. Jasně, no, tak stylizovaný a občas přichází až do takových hodně fantastických prvků. A to třeba v půlce scény, jo. Třeba mně se tam líbí ta scéna, jak to vypadá, že to je prostě jenom rozhovor novináře s Pavlíčkem s Kocábem a oni se tam začnou hádat. A ještě to je přizpůsobený tak, že ten film vlastně střídá tři formáty, v kterých byl natočený, že jo. Protože
Je to normálně, že jo, 4:3 natočený film, pak některé pasáže jsou ale širokouhlý a některé pasáže jsou natočený ve 4:3 jako, v podstatě jako VHSK. A to je třeba ten rozhovor, začne ten rozhovor a pak to najednou přestřihne, tam už se hádají jenom oni dva, už tam nejsou ty novináři, je to normálně na film, ale i v průběhu té scény, což teda nechápu, se střídá, nechápu teda proč, se střídá ten širokouhlý formát a ten normální. A ta scéna vyústí tím, že z novinářského rozhovoru pro televizi nebo pro nějaký médium se stane souboj v bahně ve fracích mezi Kvavlíčkem a Kocábem. A to v opravdovém bahně. Opravdovém bahně. Který vypadá doopravdy jako z plašky. Což jako všechna čest, že do toho šli. Ještě, že tam zničili totálně, že jo, ty obleky, že se nasadí, po tom koncertě nasadí ty fraky a začnou si to napřed po sobě mazat a pak se v tom oba pěkně vymáchají. Vlastně takovým průvodcem tím filmem je ta postava toho robotáma, kterou si vlastně vytvořili, používají na těch koncertech a objevuje se i v některých písničkách. Ale on vlastně jenom tak na začátku tak jako provádí toho diváka tou Prahou až do té zkušebny toho výběru, kde jim je oznámeno, že soudruzi můžete hrát. Ale pak v tom filmu se spíš tak jako vyskytuje jenom jako taková šklebící se postava v davu, nebo jak bych to popsal, že zase takovou významnou roli tam nemá, jak by to na začátku mohlo vypadat. Tohle mi nevadí, jako je tam jako vypravěč. Mně to taky nevadí. Jako vypravěč, no. Jinak, ten film je zajímavý, no zajímavý. Michal Kocáb byl spolurežisér, takže už to může člověka jako odrazovat, když někdo nemá rád Kocáb a nemá rád výběr. Je jasný, že on je tou ústřední postavou toho filmu a vlastně to, jak je ten výběr nazíraný, že některé scény tam tvoří jeho vnitřní monology, zatímco se tak jako zadumaně prochází Prahou nebo jede tramvají nebo tak něco. A je to víc orientovaný na něj, ale jak Pavlíček, tak Čok tam mají zase hodně prostoru a občas je ten film zase ke Kocábovi celkem kritický, třeba zrovna i v té scéně v tom bahně. Tam zazní věta, která, že Kocáb si v době zákazu některé písničky, co dělal Pavlíček, přivlastnil a tvrdil, že jsou jenom jeho. Což naráží třeba na film Straka v hrsti, který jsem teda neviděl, který natočil Juraj Herz. Mm-hmm. Použil tam písničky pražského výběru, ale ono to, pokud vím, bylo tak, že si najal Kocába, aby mu udělal muziku a on tam použil tyhle ty písničky. A až při, a jako Herc si myslel, že jenom, že a Pavlíček, Čok a Hrubeš tam nahrávají ten soundtrack a Pavlíček mu pak ve střižně řekl, že některé písničky třeba Zubata, že jsou jeho. Ale ty jsi tu Straku prostě viděl, nebo ne? Ne, neviděl. Já jsem viděl jenom ukázky a to bude ještě větší magořina než tohle. Ale jako ten Kocáb, jako mě to nevadí, že to je orientovaný hlavně na něj, jako on tam i dobře hraje. Myslím si, že dost dobře. Jo, mě vadí spíš, že jak jsi mluvil o tom Čokovi, ten tam má prostor. Ku podivu hlavně na konci, ale oni ho tam pojali strašně povrchně. On vůbec jako ten konec toho filmu, ten je strašně rozdrobený. Jo. Tam vidíš Čoka, jak šplhá po žebříku a říká něco. Já jsem tak sám, ale stejně se tam vyšplhám. A třeba se tam vyšplhám právě proto, že jsem sám. A najednou střih a máš tam pražský výběr převlečený za kysáky, jak hraju s Balsy to svý ráno. Potom se tam Čok pokusí o sebevraždu. Jo, což teda nevím, nikde jsem nevyčetl, že jestli se to zakládá napravdě nebo ne. Ale každopádně tam vlastně z toho filmu nevyplyne vůbec proč, tam vlastně jediný důvod, který by k tomu mohl mít, je to, že se do něj Imrvére, Kocáb, Pavlíčke pouštěj, že hraje blbě na pasu. Já jsem to pochopil tak, že má prostě takový vztek, že potřebuje do něčeho praštit, tak praští do první věci, kterou má po ruce, a to je zrovna zrcadlo. Ale pokud vím, tak tohle to se zakládá na tom, že on se nějak po nějakým koncertě pěkně ožral, pak se šel osprchovat a uklouznul ve sprše a prorazil skleněné dveře té sprchy. Právě si přitom přeříznul nějaký šlachy. Hmm. Jo, ale akorát do toho filmu to pojali takhle, protože asi nechtěli točit
požralýho Vespeše, no. Asi mu chtěli dát jako nějakou památnou scénu, no, aby tam měl vůbec jako nějaký prostor. Jasně. No, ono, co se týče výběru, tak mně přišlo vždycky teda na tomhle filmu trochu divný, jak je tam postava bubeníka, protože já nějak, jako je jasný, že Krišpín ani Hrubeš v tom filmu hrát nemohli, že jo, protože jeden byl v Austrálii, jeden byl v Anglii. Takhle, na poprvé, když jsem film viděl, tak jsem si ani nevšiml, že tam je bubeník. Což je divný, jako je tam na něj záběr, ale já jsem si nějak nevšiml, že by tam ta postava hrála nějakou větší roli, až teď jsem si všiml, že v půlce filmu tam vystupuje David Koller, který s nima v té době hrál, že tam dokonce i mluví, a že tam jsou dokonce nějaký scény, které mají nějak vysvětlovat tu jeho postavu, ale on je tam tak nějak jako prostě neviditelný, že jak je tam ta scéna, jak se tam hádají na tom hotelovém pokoji, a on říká, že to nemá cenu a že na všechno kašle a ten skamene v té roli toho jejich manažera se ho snaží přesvědčit, že neví, o čem mluví a něco takového. A v podstatě jsem si toho bubeníka na poprvé všimnul až ve chvíli, jak tam je ta scéna s tím Tatrmanem, jak utíkají před těma policajtama a všechny tři ty policajti chytějí, akorát ten bubeník utíká dál. Jo. Já jsem tam třeba ani nezaznamenal, že by toho Kolera, který tam má představovat z největší pravděpodobností Krišpína, že by ho tam vůbec oslovili jménem v tom ne. filmu. Není to tam, že ne? Ne. A zajímavé je, že v titulcích je hned pod výběrem seznamu herců. A potom teda uteče, tak pak řeší, že nemají bubeníka, střih, hned jedou na koncert, to mi přijde taky takový trochu zvláštní. A to potom tam úplně neviditelného bubeníka hraje Štěpán Smetáček, což je samozřejmě bubeník jednak z Fanastových věcí, jednak hraje s Krausberry a s dalšíma skupinama. Nevím, jestli hrál s výběrem někdy. Možná taky zaskakoval v té době, netuším. Každopádně nejvíc je to teda o Kocábově, o Pavlíčkovi, tam taky jsou v podstatě jenom takový humorný historky. Jo. Mně to přijde, že Kocáb si tam chtěl prezentovat své myšlenky na ten zákaz a pak, aby tam byly ty další, tak tam narvali různý, Čokovi dali takovou melancholický tón, aby jako to byla nějaká protiváha ještě. A s Pavlíčkem tam jsou prakticky jenom humorní historky, jak se někde ožral a něco udělal. A plus tam je ještě teda ta jeho nemoc, že mu píská v těch uších a je tam znázorněný, jak mu doktor poradil, ať si koupí dům u jezu. Který taky uvidíme, včetně kreslených labutí. Tak. A nějakých holek v kroji, který tam pobíhají nebo co, a on tam sedí, poslouchá rádio. Jinak tam jsou ty humorné historky, jak se člověk se tam probudí opilej v tom parku a policajt v podání polívky ho tam vyslýchá, co dělá. Nebo jak si vzal do postele kytku z květináče, takovýhle věci. Takže je to hodně na toho Kocába, no, ale tak myslím, že by to nějak vadilo, to zase ne. Co mi tam, no nechci říct vadí, ale co je škoda, je, že na těch záběrech z koncertu, že tam nejsou použitý živý nahrávky. Že prostě od začátku do konce tam jsou jenom studiové věci. Což speciálně na konci toho filmu, tam by se to sakra hodilo. Že jo, já nevím, jestli ten koncert byl vyloženě udělaný jenom pro to natáčení, anebo jestli to natáčeli z koncertu a pak tam dodali. Možná se jim nepovedl nahrát ten zvuk, netuším, jestli ho vůbec nahrávali. Ono asi při možnostech té techniky v té době, kdo ví, co měli, že jo, kolik na to měli peněz, tak můžeme být možná rádi, že jsou to živý, že jsou to opravdu záznamy z koncertu. A nejsou to aranžované koncerty prokládané náhodně zaznamenaným publikem. No, něco z toho možná, jo? Něco z toho asi, jo, třeba ty Pražáci. Ty jsou tam snad ani publikum není vidět, to je jasný. Ten závěr, že jo, z toho 16. listopadu 89, no. Jestli se nepletu, tak někde jsem četl, že to byl snad koncert Nový růže, a že pak tam potom jako nevím, jestli plánovaně či neplánovaně vystoupil Pražský výběr právě proto, aby pořídili záběry pro ten film. Aha. Jo, takže to je takový zaranžovaný, nezaranžovaný.
Jako u toho smoláře, že jo, jak se tam plazí ten z kamene a pouchá tam ty pšouky, tam je to jasný, že tam to je taky zaranžovaný, nebo jak tam vypadne ten proud. No já se pokusím shrnout nějak ten film postupně, jestli si vzpomenu, taky nevím, jak to jde všechno za sebou, že jo, protože ono na tom, jak to jde přesně za sebou, ani tak úplně nezáleží. Takže Protože když začnu, povídej. ono to taky ke konci už to jde za sebou spíš náhodně. No, tak nějak. Jako třeba je tam je bezvadná sekvence, že jo, jak kocába si pozvou někam na ústředí, že jo, estébácký, jo, a jako mu říká, jako, že ho jmenujou ministrem moderní hudby, nebo co, jako, že bude rozhodovat, co se bude hrát, co se nebude hrát, jo, a pak najednou ho odvedou a dávají mu možnost svobodné volby, no a tam je elektrický křeslo a gilotina. A šibenice. Jo, to což je perfektní sekvence, ale tam přijde v tom filmu prostě úplně odnikud, jo, ta tam měla být dřív. To už je v době tak asi odhadu to tak 2 roky po tom, co je obnovili zase. Co jim povolili hrát, jo, takže tam už je to trošku pasé. Já se k tomu dostanu v tom Dobře, shrnování toho dobře, děje, dobře, jo. nebudu to skákat. Takže, když bys měl k tomu nějakou připomínku, že je něco jinak, tak klidně. Takže na začátku filmu teda se dozvíme, že to bylo tenkrát, když v Praze tak strašně moc pršelo. A propotámo nás provádí deštivou Prahou, že jo, na začátku najde tu masku, nasadí si ji, pak jde a dojde pomalu do té zkušebny. A tam teda zazvoní telefon. Nevím, jestli ho zvedne Ropotámo nebo Kocáb, ale ozve se, soudruzi, můžete zase hrát. Pak je záznam, že hraběte X, možná z koncertu, možná je to zaranžovaný. A pak ještě na Václavském Václaváku. A pak se teda ty úředníci dohadujou nad tím, že výběr má teda až moc velký úspěch a že by se s tím něco mělo dělat, že teda jako povolit, jo, ale zase by měli nějak usměrnit a aby nebyl, minimálně nebyli tak výstřední a nějak je, a že hrajou věci, které nebyly schváleny. Zatím se Kocáb projíždí tramvají a přemýšlí, jestli to má smysl a pak ho potká fanoušek, který ho je Michal Suchánek. Žádá ho od podpis a on jako říká v tom vnitřním monologu, že kvůli takovým klukům to má cenu. Pak teda výběr vyjede na turné, zjistí, že slibovaný kulturní centrum, kde měli hrát, takže je v naprosto nevyhovujícím stavu. Stejně tam hrajou. Dozvídáme se, že zatímco Kocáb s Pavlíčkem si celkem žijou, Kocáb skládá symfonickou hudbu a pro film a všechno možný. Pavlíček zase založil Stromboli a dělá další věci, a takže oba celkem žijou, tak Čok, teda Krišpín, hraný Davidem Kolerem, se živí jako námezní hudebníci a hrajou v baru malovaný džbánku z Krumlovského zámku s bezzubou zpěvačkou, zatímco jejich manažer, který ho hraje Roman Skamené, se tam opíjí s tím středním úředníkem, který ho hraje Miloslav Štibich, a jeho sekretářku, kterou hraje Simona Stašová. A myslí, slibuje si od toho vlastně nějaký velký výhody a že jim povolejí další činnost a zase si s nimi strašně kamarádi. A pak on vlastně ožralej vyjde ven z toho baru a takhle a se o něco opře a před ním svítí maják jako policejní stanice. A stanice, policejní auta. To nějak úplně není zřejmé, jestli ho sebrali, nebo jestli to vznamčí jenom prostě jako, že si to maluje, ale že to všechno stejně bude jinak. Následuje teda záznam z koncertu, zase záznam z koncertu, že ho hrajou Pražákům, těm je hej, a vlastně na tenhle koncert přijedou policajti a ty fanoušky, kteří se tam snaží dostat, tak nějak rozeženou, možná někoho i pozatýkají. A to tam není moc ukázaný, to tam je v podstatě spíš jenom tak tušený, že tam jsou snad, tam ani nevím, jestli jsou tam vidět ty auta, jak jedou k těm fanouškům, že tam jsou snad jenom slyšet ty sirény a ti utíkající fanoušci, nevím. Pak až myslím následuje teda ten souboj v bahně, že se hádají ty dvě velké osobnosti toho výběru mezi sebou, kdo má vlastně větší slovo, vyčítají si jednomu druhému všechno možný. Teď ono v tom filmu je strašně snadný se jako ztratit,
když si člověk snaží vzpomenout, co se v tom vlastně děje. Já to vemu stručněji. Protože asi to nemá význam slovit z hlavy scénu za scénou. Takže pak je tam třeba ta scéna, kterou jsem taky úplně nepochopil. I když je jako celkem vtipná, no, že tam Chok s Quellerem přijdou do baru a vykecávají tam o tom, že je Pavlíček s Kocábem Serou. A zatím tam v pozadí sedí spousta hudebníků. Já jsem si tu scénu musel vrátit, když jsem si přečetl titulky, abych zjistil, kdo tam, co tam je za lidi. Protože tam je strašně moc těch roliček, těch různých osobností. A tady asi nejvýraznější v téhle scéně je Michal Horáček, který se tam, člověka, který ho hraje přímo režisér filmu Karel Smiček, snaží přesvědčit, aby podepsal nějakou petici a nějak jako zajdou za roh a on tam dostane Horáček přes držku. Takže takhle, tohle je asi první filmová role jednoho z prezidentských kandidátů. A jinak v té scéně sedí někde u stolu Michal Prokop, ale toho jsem fakt našel až asi na potřetí. A ještě nějaký další, já si tady najdu, koho jsem si tam napsal. Kaiser, Labus. No jasně, Kaiser a Labus tam sedějí, ty tam jsou. Myslím si, že tam je Basiková, ale nejsem si tím úplně jistý. Basiková je v titulcích, takže asi je v téhle scéně. Možná je tam Petr Kalandra, protože je taky v titulcích. Jasně, Kaiser a Labus, no. Kaiser se tam jenom mihne, Labus je vidět a ještě pak následuje písnička Chvastoun, ve který on je v detailu, jakže já jsem hrál, ty jsi hrál. Ale já jsem viděl vlastně jako první z tohohle filmu tuhle tu scénu, jo, toho Chvastouna. A jak tam se točí na tom stole, já jsem hrál, ty jsi hrál, my jsme hráli, tam si báli, všichni by si tancovali. Jo, a do toho jsou tam ty záběry těch různých lidí a všiml jsem si tam, že jo, právě Labuse, tak jsem si myslel, že v tom má jako roli, ale on tam prostě jenom sedí u stolu. Do toho tam přijdou Kocáb s Pavlíčkem a chtějí dovnitř a oni je tam nepustějí. A Pavlíčkovi je to zjevně jedno, protože tam nějak tancuje za těm mřížema. Tak nějak jsem úplně nepochopil, proč je tam nepustí, nebo jaký to má v tom význam. Taky v té scéně poprvé a bohužel ne naposledy v tomhle filmu Lucie Bílá, která v tom hraje přítelkyni Viléma Čoka, což je špatně. No. Tak jako ona tehdy ještě nehrála to, co teďka. No ona tehdy ještě možná dokonce hrála horší věci než teďka. No to snad byla s Rakajnem někdy v té době. Jo, oh. Já nevím. Já vím, že v 80. letech dělala neposlušné tenisky a tak, jasně. Ale pak právě... Co dělala, pak nevím. Ale... Pak právě byla s Rakajnem, v 92. nahrála Miss Ariel, což je pěkný album. Dál už to nemá cenu. Já nemám vůbec tu přímku mezi neposlušnýma teniskama a plynušicí strouby ven, jo. Jako podle mě to ani nevadí, protože podle mě to nějak jako organicky navazuje na sebe. Pak jsou tam na nějakým mejdanu, Bílá je tam bohužel zase, hádá se tam teda bubeník s tím s kamenem o tom, jestli má cenu takhle dodržovat ty zákazy nebo nemá. Určitě se tam do toho zase nějak hádají, protože tam jo, ty tři velký úředníci, ten velký nejvyšší boss, nějaký vysoký straník, vysoký estébák, že jo, takový plešatej. Ten tam je celkem málo, ale to nevadí. Nejvíc je tam ten Štibich, že jo, který ho známe, že jo, ze spousty filmů, Vesničko Středisková a Slavnost sněženek a takhle. A ještě je tam takový ten přiblblej úředníček, který jenom plní ty rozkazy, to hraje Vlastimil Zavřel, čili Homer Simpson. Tak nějak furt řešej, jak by tomu výběru zatli tipec a jak by je nemuseli zakázat, ale docílili vlastně to, že by nehráli. No a vlastně se to vyřeší samo tím, že bubeník emigruje. Mezitím teda Michal Pavlíček zjistí, že mu píská v uších, takže mu doktor, který ho hraje pro změnu Arnold Goldflam, tak mu doporučuje si koupit dům u jezu, tak na rozdíl od skutečnosti tam je asi taková představa, že tam je tak jako zarámovaný nějakýma kytíčkama nebo co a sedí tam u toho jezu a chytá ryby. K němu jde přes jez a ropotámo a nese v ruce husy a do toho tam letí takhle animovaná husa a narazí do obrazu a spadne. No a on z rádia právě slyší, že ten bubeník utek. Ještě mezi tím jsem zapomněl, že tam je, že natáčejí v televizi, ale režisér se snaží to natáčení zastavit, protože mu dojde, o čem je ten text té písničky Snaživec a myslí si, že to bude strašný průser.
A následuje zase monolog Kocába, v kterým on přemýšlí, jestli vůbec mají chodit do televize nebo nemají. A v téhle scéně poprvé vlastně dojde k prolomení té čtvrté stěny, protože se tam vlastně ukáže, že to je jak to, co on říká, takže to je vlastně to natáčení a objeví se tam i ten smyček, který mu radí vlastně, jak to má říct a co má říkat a jak to má hrát. Co následuje? Jo, pak následuje, že jo, písnička Tatrman, který teda je znázorněný, ten útěk toho před tou policejní moci, mocí, která na ně stříká z těch vodních děl. Oni jsou tam schovaní v těch popelnicích. Tam zase pro změnu je Valérie Kaplanová. Ty soudruzi jsou vlastně na koni, protože teďka ten šéf začne strašně dělat, že chtějí, aby hráli, jo? Že jim to vydělává ty peníze, apeluje na ně, aby hráli, a oni, že nemůžou, že nemají bubeníka. Pak je právě střih, už jsou zase v nějakém kulturáku a ukáže se, že ta bubeníka sehnali. I když to tak nevypadá, tak je to vlastně nejdelší uzavřená pasáž, protože tenhle ten jeden večer má asi, i když jsou do něj proložený jiný scény, tak vlastně zabere asi čtvrt hodiny. Protože oni jdou do toho kulturáku, tam je ten gerendář, že jo, jako ten majitel, který jim vysvětluje, že zase všechno, co tam mělo být, co zařízení, takže to tam není, protože tohle, protože tamto, a prostě dělá problémy. Do toho ten ještě ten Skamene si tam zase vymýšlí nějaký věci. Pak teda dojde znova k prolomení té čtvrté stěny, což nevím, jestli byl plánovaný, nebo jestli to byla improvizace a proto to takhle udělali, netuším. Prostě tam řeší pyrotechniku a on řekne, to nejsou moje pšouky, to jsou pšouky nás všech. A zboří se všichni, včetně štábu, a kamera takhle objede a ukáže, že za tou kamerou je štáb. Jestli to není improvizace, tak je to docela trapné. No, pak je teda koncert, na kterým se Čok skáruje a hraje úplně mimo. Mezitím několikrát vypadne elektrika. A po tom koncertě furt Pavlíček s Kocábem nadávají Čokovi, že hraje mizerně a furt se dobírá. On má ten vnitřní, jak už jsme říkali, ten vnitřní monolog o tom, že se pořád snaží a dostat se na vrchol a že musí proti všem vzdorovat. Do toho tam ještě je střižená písnička z Basito Svíráno, ve který jsou všichni převlečený za kysáky. Potom vlastně Čok dostane ten zkrat a bouchne do toho zrcadla a poraní si ruku. Takže pak ho vezou do nemocnice a mezi tím má Kocáb sen o tom, jak už jsme tady řešili tu scénu, že si ho zavolali na to UV nebo co, že tam jsou všichni ty tři kravaty a ta Stašová, jako ta sekretářka, a všichni se mu jako sláva, sláva, uděláme z vás toho šéfa té hudby a budete ovšem rozhodovat, máte svobodnou volbu, jestli ano nebo jo. Chodí tam po chodbách a tam to vypadá všude, jak někde na nějakých veřejných hajzlech, všechno je to špinavý. Akorát je tam ta velká síň, která je. Já mám pocit, že to je památník na Vítkově. Nebo je to nějaký krematorium. Každopádně je tam nějaká velká síň, ve které je ta kancelář té velké kravaty. A oni tam chodí nějak okolo a někam ho vedou a furt mu tak malujou, jak to vlastně všechno, jak vlastně bude mít nad vším moc. A pak mu dají právě, jak už Kuba říkal, svobodnou volbu, jestli chce popravit šibenicí, gilotinou a nebo elektrickým křeslem. Tak si Kocáb vybere tu gilotinu, která je v té síni, ve který je právě ten stůl, takže asi aby to líp vypadalo, protože ty ostatní popravčí nástroje vypadaly, že jsou někde na hajzlech. Stašová tam furt do toho řve, ať žije Čok. Pak mu teda v tom snu useknou hlavu a přivezou do té nemocnice a pak se ukáže, že je zase nějaká doba potom. Smyček sám vyspovídává všechny členy výběru a řeší, co bude vlastně s výběrem dál. A pak se uskuteční ten koncert toho 16. listopadu a tím by vlastně film skončil, kdyby si při čtení titulku tvůrci neuvědomili, že přesto, že kostýmerka kostýmovala, česal, česal, toho každýho si prostě pamatuju, jenom Zapa tam nebyl. Protože v titulcích je uveden, hrají Frank Zappa. Co myslíš, Kubo, byl tam Zappa předtím? Byl. Byl? Mihnul se tam sice asi jenom na vteřinu, ale byl tam prostřih. Asi 10 vteřinový záběr tam je Možná. v tom monologu, jestli mají do televize. A nechápu, na jakém místě, proč tam na tom místě zrovna se objeví. Jo, protože on říká, že zapismus je lepší než komunismus. Jo. Tak se tam objeví v obličeji Franka Zappy. Takže tam půl hodiny se u titulku hádají, jestli Zappa tam byl nebo Zappa tam nebyl, jestli tam byl člověk bez talentu, tam bylo několik lidí bez talentu.
A film končí nějaký pražský hospůdce a Frank Zappa, kromě toho, že vypráví historku o komunistické pice, tak zpívá svoji písničku. No a tím to úplně končí. Takže já z toho filmu mám pocit, že právě po převratu ho hodně předělali. Hlavně ten konec. Že Možná, kdyby ho nechali ještě rok ležet, takže by se ten závěr povedl líp, že by tam bylo víc co říct. Taky další věc v tom filmu je jako, že tam jako z toho jasně vycítíš, jaká to musela být strašná tvůrčí krize, že jo, pro všechny zúčastněný. Jo, ale přitom jako když si to uvědomíš, tak vlastně v průběhu 2 let, jo, vlastně vznikly nahrávky, jak ty studiové pro to dvojalbum Pavlíčkovo Stromboli, tak pro tu druhou desku Výběru, jo, tak i pro Kocábovu solovku povídali, že mu hráli. Jo, takže ono to bylo naopak strašně plodný v období. Veselý asi moc ne, jasně, no. ale nahrávali dost. Nahrávali dost, ale vlastně v znouze, protože oni by radši, že jo, hráli dál s Výběrem, který měl, že jo, našlápnuto, který byl vlastně před tím zákazem na naprostém vrcholu, co kdy byl, že jo, do popularity a co do kvality. No asi jo. Vlastně. Ona ani nevyšla, že jo, ta první deska v tom roce 82, kdy byla nahraná, že jo, ani ta už nevyšla, ta vyšla až vlastně jako druhá, i když byla první, Tak. takže jediný nahrávky, které vyšly před tím zákazem, tak bylo SPčko, Olda je přítel můj a jak se jmenuje ta druhá písnička, Komu Paťa se Paťa, no. Komu se nelíbí, tomu nelíbí, se tomu žení. se žení. Ale k tomu mám ještě poznámku. Na singlu vyšli i Pražáci. Jo, nějak asi jenom je asi o 2 roky později, ale vyšli prosím tě na singlu Františka Ringo Čecha a Pražský výběr je tam uvedený pod pseudonymem Electrovox. Což byla skupina Karla Svobody, ale on to v podstatě jenom nějak zaštítil. No. Ale tady Čechová verze, ta v té jsem možná, nevím jestli úplně poprvý, jo, ale než jsem začal poslouchat Výběr jako takovej, tak jsem na YouTube objevil tohleto, jak tam chodí s tou kozou a vlastně všechny ty zpěvy přespíval sám, kromě toho, co zpívá Čok. Jako byla to možnost, jak tu písničku prezentovat, na druhou stranu je to takový zvláštní, když slyšíš Kocába a přesto zpívat Čecha, jo, a to samý, to celé Znátýnská, na příkopech, ploužím se městem, po příkop, jo, a chodí tam s tou kozou, a to je dobrý klip zase. I když lepší jsem viděl jeden a tam do toho, nevím z čeho to bylo, vůbec netuším, asi z nějakého dokumentu o Výběru. A tam byla ta písnička, a přesto solo, nebo přes tu mezihru střední. Spartakiáda, že jo? Tak tam byla ta Spartakiáda, To, to bylo mnohem lepší. jestli to není, on byl ještě jeden dokument o Výběru, ještě jako před Pražákama, a nejsem si jistý, jestli mu to nerežíroval taky Hertz. Ne, Stejně jako myslím, Strakovrsti, určitě ne, ale ale vím, že byly nějaký film byl, nějaký. určitě. Cože? Nějaký film byl ještě před těma Pražákama. Byl nějaký dokument, já mám pocit, že jsem dokonce kousek nějaký viděl a taky z toho byly snad ty klipy. Jak byl klip k Hraběti X, jak tam jsou ty No. lidi, jak si tam takhle notuje ten a voze, veze tam tu rakev a jede tam potom hřbitově ten červený Mercedes. Pak byl klip, že jo, zase k SOS, že jo, a tam to bylo snad jenom na pódiu. A to jsem snad ani neviděl celý. Nějaký dokument byl, no, pak byla, že jo, vlastně k té druhé desce, nebo k té první, co vyšla, že jo, k Výběru, tak tam dělal s nějakým tím Bartou ten Kocáb ty klipy, že jo, ke Snaživcovi a taky udělali k Můj koníček klip. A ty už byly tak jako, že v nich byla nějaká jako snaha o nějakou aktualizaci, o sdělení nějaký myšlenky tím obrazem k tomu textu. Jo, třeba, že ten klip toho mýho koníčka ten text posunul jinám, než jak jsem to předtím, než jsem to viděl, chápal. Protože v tom klipu nějak se ukáže, že krysy už jsou tady, že jsou to
tajný policajti, který toho hrdinu klipu vlastně pořád šmírujou, jo? Jak vlezu do sklepa Chris, už jsou tady. A k člověku bez talentu mají, myslím, taky takovýhle klip. Jo, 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 určitě. Ten dokonce snad pouštěli na těch koncertech. Jo, ještě jsem si vzpomněl, že vlastně Pražáci a taky nějak v utajení, že Kocáb dělal hudbu k filmu pro děti, který se nevím, jak jmenuje. Nefňukej veverko, ale to dělali Stromboli. Jiný myslím. Je. Yeah. Nebo to dělal Pavlíček, netuším. Každopádně udělali... prostě to byli Pražáci a byla tam písnička Habaděj. Hledám dům holubí. No, čok to tam zpívá. Ale nevím, jestli v tom filmu dokonce nehraje. To nevím, to ne, to neviděl jsem to. Já taky ne. A dělá to ta Plívová, Šimková, že jo, nebo Šimková, Plívová. Ale jako hrajou tu muziku jak Kocáb, tak s Pavlíčkem, tak i s Čokem. No, no, no. Vlastně jsou to Pražáci v utajení, možná no, dokonce no, no. Ještě s Hrubešem. To už byl 85. myslím. To už ne, to už... Tak on v 85. utek, že? Já tak. Myslím, že dřív. Teď jsem se ztratil, takže začneme zpívat. Celetná Týnská na příkopech. Co pak to máš? Dvojce do Pražský výběr komplet. Tam jsou obě ty alba. Ono to má takový hezký booklet, tak já si zrovna hledám. Jo, jasně. Jestli tady nebude. Kdy vlastně Každopádně nahráli ještě teda nějaký věci v tom mezičase i jako výběr, i když se tak nesměli jmenovat a nesměli tak vystupovat. No já se přiznám, že ty solové věci, vlastně třeba Stromboli, znám jenom ty věci, co jsou od Morgenšterna, které se objevily v tomhletom filmu. Že jo, Veliké Lalula a Košilela, který tam zazní obě. Jinak jsem to vlastně nikdy neposlouchal. Tak určitě znáš Ivanhoe a Ohory, Ohory. Ohory jsem slyšel, ale že bych si ji moc pamatoval, to ne. Což teda jako s ostatníma věcma od Stromboli nemá vůbec nic společného. Jako hudebně, no. Mně se líbí ten klip na to Lalula, jak tam hrajou ty šachy a se tam tak divně tváří ten Pavlíček. Ale kvůli té písničce si pamatuju začátek té básně, jinak bych si to absolutně nebyl schopný zapamatovat, jo. Protože to jsou... Oni to teda, nevím, jestli znáš poezii Christiana Morgensterna. Ne. To bylo v podstatě hraní se slovy. A jsem z toho dokonce maturoval. V podstatě je to takový hraní se slovy a tady ta básnička Veliké Lalula jsou v podstatě takový nesmyslný slabiky, který se nějakým způsobem jako rýmujou a jdou dohromady, že jo, tu písničku znáš, víš, jak je ten text. A když jsem si přečet něco, co o tom napsal překladatel, básník Josef Hiršal, tak ono to jsou ve skutečnosti tyhle ty nesmyslný slabiky, které v němčině jsou úplně jiný než v češtině. Takže to jsou nějaký zkratky pro něco, nějaký šachový partie, čemuž nemůžu rozumět, protože neumím rád šachy. Košilela taky, taky, že jo. Oni to používali právě v tom Hiršalově překladu. Dokonce ono těch překladů existuje víc. Dokonce existuje knížka, že tam je třeba od té Košilely asi 8 různých překladů od různých básníků, kteří si to pokoušeli přeložit a různým způsobem, jo. Tahle ta poezie fakt jde strašně tvůrčím způsobem překládat. No, a to je jedno, to jsme úplně odbočili zase jinam. Jo, a tahle ta písnička se v tom filmu taky objeví. Já jsem si teda napsal seznam písniček, jenom tak pro, kdyby jsme chtěli to rozebírat, že tam v tom filmu teda zazní Hrabě X na Václavském Václaváku. Což je zajímavý, že ta písnička na Václavském Václaváku má vlastně 3 různé verze, které ani jedna nezní jako ty ostatní, že jo, protože je napřed to hrál Čok se Zikuratem, ještě když hrál. A to je v podstatě taková pomalá, novovlná, jak to popsat, písnička. Jo, jako na Václavském Václaváku, je moc člověku, jo, takhle pomalu. Pak že jo, od výběru a pak to hrál sám a tato hraje, jo, teda na takovou tu pecku, jak to hraje. A pak ještě to hráli na Kloboučka, to s tou udělali skoro až country, jestli si to slyšel. Jo, slyšel. Tam je Člověk bez talentu. Tam se mně líbí, to jsme ještě nezmínili, že ten film je dost jako s takovým zvláštním způsobem natočený, ale některý jako docela dost těch věcí je jako dost dobrých, jo. A mně se u toho Člověka bez talentu zrovna líbí, jak tam postupně vlastně ten obraz vyjede, že tam je černo, že jsou to ty diváci a
s každým, ale ne, že by to jelo jako pozvolna nahoru, ale prostě do rytmu, prostě to vždycky poskočí kousek vejš ten obraz a vlastně to přejede od těch diváků přes to pódium, na kterým se děje ten, na kterým zpívá a hraje ten, ta skupina, až zase na černý strop nad tím pódiem. Jo, je to jednoduchý, ale funguje to. Pak, že jo, jsou tam strašně takový rychlý zoomy a že jo, když tam je ta, ten chvastoun, tak se tam strašně rychle dokola točí ty obličeje a je to tak jako dost šíleně, ale dost jako dobře udělaný. Je to teda, jak jsme už říkali, že je to stylizovaný to, teda hodně, no. Proč jsou převlečený u toho, spal si to svý ráno za zrovna za kysáky, to nevím. Asi se jim to líbilo, chtěli se převlít za kysáky. No, pak tam je teda Po člověku bez talentu je Pražák u mě, hej. Pak je SOS, když se ten Pokrovský zbaví s těma byrokratama v tom baru. Pak tam zazní teda Lalula a Košilela. Pak je tam Tatrman, tam to je taky klip vlastně celý. Vlastně jako celá písnička tam zazní snad jenom ten Tatrman. Chvastoun, ale Chvastoun je zkrácený v půlce, že jo, tam je jenom jedna sloka a pak už je to Já jsem hrál, ty jsi hrál a Proč jen já a Zbal si to svý ráno, to jsou vlastně čtyři takový klipy, které tam jsou. No, pak teda pod Tatrmanovým, Chvastoun ještě před Tatrmanem teda, tak je tam Snaživec, to je to natáčení v tom televizním studiu, Smolář, to je ten koncert, na kterým se čo požere, Zubata, to je když ho vezou do té nemocnice, Proč jen já, to je ten 17. listopad a Tango do potámo je u titulků, dokud se nezačnou vykecávat, jestli tam byl Zapa nebo ne. Já jenom, mě vždycky se u toho druhého alba, mě se tam vždycky hrozně pletly ty písničky podle názvu. Jo, tady schválně to máme, jo, že jo? Tatrman, Člověk bez talentu, pak další Smolář a ke konci Chvastoun a Snaživec. Jo. Prostě jako Tatrmana, to si umím zařadit, že jo, protože Tatrman se tam zpívá, že jo. Ale ty s těma ostatníma mývám problém. Ona to dneska na mě působí takovým dojmem, jako kdyby se to Kocáb, který už to na rozdíl od té první textoval všechno sám, nebo asi s přispěním Pavlíčka a Čoka, tak jako kdyby se to snažil a udělat jako takový koncepční album o různých pokřivených charakterech. Jo. Ale jako pak tam třeba zase hráli Dudy, tam úplně nezapadá, že jo, do tohohle. Tyhle řeči Zbal znám to taky, ne? A ani, možná ani moc to Zbal si to svý ráno. Já nevím, jak je to tam s autorstvím těch jednotlivých písniček, co složil Pavlíček, co složil Kocáb. Vím, že když tu desku nahrávali, takže v některých těch skladbách nezní ani nehraje ani Krišpín, že tam hrajou automatický bicí. Třeba Papíry straší, tam je to docela dost slyšet. To je asi nejslabší vůbec písnička z té desky. A jako jak jsi říkal s těma bicíma, oni v té době, ať živý, nebo elektronický, všechno to znělo stejně na hovno tady u nás. V té druhé půlce 80. let opravdu ty bicí byly strašně nazvučený. Jinak, jak jsi říkal, že o tom Tatrmanovi se zpívá a v těch ostatních ne, tak snad až na toho Chvastouna ve všech, aspoň část toho názvu nějakým způsobem zazní, jo. Že v Člověku bez talentu je tam tím svým talentem, jo, nebo v tom Smolaři tam teďka mi to zase vypadlo, před chvilkou jsem to měl na jazyku, no. Jo, v tom Snaživci taky, kdyby se tolik nesnažil a v tom Smolaři. Smůla ta věčná běh na něco takového tam je. No. Toho Smolaře taky teda nějak extra nemusím, ale on je takovej dlouhej a ucouranej. Jenom jsem si vypisoval, kdo v tom hraje, kdo v tom nehraje. Ještě jsem nezmínil, že v té závěrečné scéně s Frankem Zapou, že tam je Jan Hraběta z divadla Harry Zimmermana jako číšník. Což já nevím proč, protože tam nedělá prakticky nic, než že tam tančí v pozadí. A ještě v titulcích je další člen divadla Jary Zimmermana, Bořivoj Penc, ale vůbec jsem ho tam nikde nezahlídnul. Vůbec nevím, kde by tam měl být. A ještě, že by v tom měl být Jiří Heleka, že jo, zpěvák z Podšimka Grossmana. Tak toho jsem tam taky nikde neviděl. No já jsem se vyčerpal. Mně už nenapadá, co k tomu říct. Nějak to shrnout celkově.
Já si myslím, že tak 2/3 toho filmu jsou výborný, ale že to rozhodně za vidění stojí. Prostě jako jo, jestli má někdo rád Pražský výběr, tak ten film už určitě viděl. Jestli ho rád nemá, tak na ten film ať určitě nekouká. Protože se z něj nic moc neodnese. On ten film, pokud vím, ani jako docela zapadnul ve své době, že na to ani moc jako lidi nechodili, co jsem čet. On snad, počkej, on snad chvíli běžel, pár měsíců a pak ho stáhli. Nevím proč. No, protože se, asi protože právě na něj moc lidi nechodili, tak to kinaři nechtěli hrát. Protože radši nasadili Terminatora nebo Indiana Jonesa, nebo něco, na co ty lidi chodili v té době, že jo? Protože zrovna to bylo těsně po revoluci a lidi radši chodili do kin na americké filmy než na český. No, kdyby ten film stihli pustit do kin ještě v roce 89, kdyby ho stihli dodělat, tak by to asi bylo i nějak líp zakončený, že ten konec, na tom je prostě strašně znát, že se ten film, a nejenom v té závěrečné pasáži, ale a tam hlavně, takže se prostě předělával podle toho, jak se změnila ta situace. Protože ten původní konec, jaký plánovali, tak asi už nebyl aktuální, už by nedával smysl. Ale kdyby to stihli udělat, tak by ten film asi byl o něčem jiným. No. Jinak taky si myslím, že jsou tam skvělé věci a je to dobře udělaný a jsou tam zajímavé nápady, že jo, ty animace a všechno. Akorát, no, prostě kdo nemá rád pražský výběr, tak tomu se to prostě nikdy líbit nemůže, no. Ale tak to je věc všech filmů o kapelách nebo s kapelama. Když nesnáším Abu, tak se nebudu dívat na Mamma Mia, čímž naznačuju, že jsem část toho filmu bohužel viděl ve škole. Upřímnou soustrast. A To nám aspoň ve škole pouštěli antologii Beatles. Víš, ten šestidílnej seriál. jako to bylo, tohle bylo na Gimplu a na základce nám pouštěla učitelka, i když byla úplně vymaštěná učitelka hudebky, jo, prostě každý mu říkala obeši a museli jsme úplně sedět rovně a furt na nás všechny řvala, ale pouštěla nám třeba Deep Purple. S Child in Time nám vlastně pouštěla tenkrát už někdy v 7. 8. třídě, že jo, z DVDčka. Jo, a Zeppeliny nám pouštěla, Beatles asi několikrát dokonce a nějaký dokumenty o tom. Pak dokonce jsme v devítce, v 2. pololetí, každý měli přinést referát na něco, co posloucháme. Jenže já jsem v té době neposlouchal vůbec nic, protože tenkrát ségra jela přes nějak od nějaký kámošky všechny ty Madony a ještě horší sračky jako Pussycat Dolls a tohle to jako jediný, co z toho, co poslouchala v té době a co se mi líbilo, tak byly Queeni a ještě se dali Green Day proti tomu ostatnímu. Jo. Takže, a ona si to pouštěla samozřejmě nahlas všechno. Takže když já jsem seděl u počítače, tak já jsem chtěl, aby bylo aspoň chvilku ticho, prostě, že se neposlouchá vůbec nic svýho. A jediný, co jsem tak jako znal, líbilo se mi, tak byly ty Queeni a Beatles, ale oboji už nám pouštěla ta učitelka, tak mi bylo blbý s tím přijít a představovat to a udělat na to ten referát. Pražský výběr mimochodem nikdo nepřinés. Ale to zase, já jsem pražský výběr měl už odmala. No, To, tak naši táta, to to, nemusí, no. táta to měl samozřejmě na kazetě, že jo. To vím, že jsem si vždycky cestou autem na chatu, že jsem si hnedka, jak začala kazeta, tak jsem si s ní zpíval Mendocino, ove utia, je idanoino, oh, a tak dál. Jo, že jsem ten výběr začal poslouchat vlastně až na Gimplu a všechno, co mě baví, tak jsem začal poslouchat až na Gimplu, no. A byl jsem na koncertech dvakrát potom. Což já jsem nikdy nebyl. Ten první, ten byl, to byl fakt jako, to bylo dobrý, protože na tom, já jsem byl na tom úplně prvním, co dělali potom, jak se rozpadli. Jo, když se dali konečně zase dohromady v roce 12. Tak udělali ten koncert v té, která to je, na výstavišti, ta arena. Mě se pletou, to není O2 arena, No to je. ne, není, to je ta druhá právě, no. Každopádně tam byl koncert a tam na tomhle koncertu byli jediní hosty lidi, kteří opravdu s tím výběrem měli něco společného. Takže tam
A kromě celého výběru, včetně obou bubeníků, tak tam byl Jiří Tomek, který s nima hrál v začátcích a dělal takový to zupa, jo, a máme Faster in America Gringu, you know me, a tohle to a dělal to tam. To jsem vždycky a tak jako tam trsal v pozadí. To jsem vždycky myslel, že je to Fasta Shooter, že to mluví zrovna Čech. Mně to vždycky ne, tak ne, znělo, ne. Ne, ne, jo. Máme Faster Shooter in America Gringu, you know me, a máme Faster Shooter. A jenom máme jak to je, počkej. Teď si nemůžu vzpomínat, jak to začíná a končí to nejlepší medley Helada. V tom prostředku té písničky. No, pak tam byl Josef Novotný, což je vlastně ten člověk, který ho stvárňuje z kamene v tom filmu. To byl jejich manažer a napsal text Proč ne já, ten tam vystupoval jako taková komická postava u mýho koníčka. A úplně nečekaně v SOS v půlce vešel Ondřej Soukup, přišel na pódium, řekl halo Soukup, halo, otočil se, ukázal do pódia prostředníček a odešel. A to bylo všechno. Jiný hosty tam neměli, prostě odehráli. A na začátku tam teda měli jako předskoka na nějakého harmonikáře, který tam hrál nějakou klasiku nebo co, a tak to bylo celkem jedno, tam byl chvilku. Byli lidi, kteří na něj pískali, že ho tam nechtěli, a mě to nevadilo. A pak teda Mendocino, nevím, jo, to myslím pouštěli, on čok všechny ty věci, které byly jako ty mluvení, jo, i v tom zbal si to svý ráno, tak to pustil prostě jako z nahrávky a pak na to navázali, že hráli. Nádraží měli udělaný. Jo, nádraží myslím, měli udělaný, takže končilo v půlce a pak to přešlo vlastně v bubenický souboj Hrubeše a Krišpína. A to byl fakt dobrý koncert. A pak jsme šli ještě za půl roku na ten druhý pražský koncert a to byla ta druhá půlka turné, kam už si pozvali spoustu hostů, který s nima sice taky nějakým způsobem některý byli jako spjatý, ale. Už jsem z toho měl pocit, že jsem na estrádě a ne na koncertě. Protože tam byl Ringo Čech s Kozou u Pražáků, pak tam byla Jana Kratochvílová v masce samuraje a s pumou na zádech a zpívala Papíry straší. A pak tam byla Iva Pazderková, která dělala tu ženskou, co řve, už zase nic neděláš, zase nic neděláš. A pak ještě hráli Dudy, říkala to, já přijdu hrát na ty Dudy. A ještě tam byl nějaký kytarista, který s nima hrál v 90. letech chvíli. Nějaký Doležal, myslím, se jmenuje. No. A potom oni nehráli, slibovali, že jo, tu desku, kterou furt ještě neudělali. A asi ani neudělají. A udělali teda ten koncert v vozovkách poslední, ale co vím, tak od té doby ještě několikrát hráli na nějakých menších akcích. A my jsme uvažovali, že tam půjdeme, nakonec jsme se rozhodli, že nepůjdeme. A když jsem viděl ten záznam v televizi, tak jsem byl rád, že jsem tam nešel. Protože všechno to, co mi vadilo na tom druhém koncertě, tak se tam ještě zdesateronásobilo. Chceš vidět pražský výběr, jak přijde na pódium v bílejch smokincích a zpívá s orchestrem Žralok zuby má jak nože? Ani ne. Ale ani... Chceš vidět... Co? Já bych nechtěl vidět ani pražský výběr jako Big Band. O tohle oni se vlastně pokoušeli hnedka po revoluci. Je z toho i to živák. Právě tam s nima hraje i Frank Zappa. To já jsem ten koncert neslyšel. Já to snad dokonce někde mám jako MP3. To byl ten koncert Adie Sovjet Army. A to jsem... Prostě jak začne do toho koca montovat nějaký megalomanský plány, tak to jde na prd, no. A jako v televizi, chceš vidět Vojtěcha Dyka, jak zpívá Strachu v hrsti? Nechceš. Chceš vidět Ondřeje Soukupa, jak úplně šíleně falešně zpívá to svoje Já jsem slušný člověk? A do toho operním zpěvem doprovází Gabriela Beněšková? Nechceš. Znáš tu písničku? Ne. Nepřipomínej. To je docela prdel. Asi jo, ale nepřipomínej to. A tohle je docela prdel, ta původní verze, a na tom koncertu to vyzněl úplně hrozně. Jo. Potom ještě tam byl, ještě co tam bylo takhle hroznýho. No, už mi nic neutkvělo. Vím, že tam hráli hodně věci z té desky Běr, kterou nemám moc naposlouchanou. A že to bylo takový, údajně to bylo rozdělené na tři části, z nichž jedna byla v podstatě
hosti, orchestr. Byl tam třeba Monkey Business, přišli a zahráli právě tu písničku Habaděj. To byla jedna z těch lepších věcí v tom záznamu toho koncertu. Ale že tam třeba postupně se představili jednotliví členové výběru v různých písničkách, jo, ale prostě na závěr tohoto setu právě dělali toho Mackieho Messera. Pak byla druhá část a tam hráli úplně normálně. Pak byla ještě třetí část a to byl výběr s orchestrem. Tam už ani nevím, co bylo. No. Tam byl asi ten Soukup a ještě něco. Každopádně jsem rád, že jsem tam nebyl. Asi bych si rval vlasy hrůzou. Když už mi vadila Jana Kratochvílová s pumou na zádech a Pazderková to ten koncert moderovala, bylo to ještě horší, než když dělala Už zase nic neděláš. Ale právě co vím, tak několikrát od té doby zase už jako od toho posledního koncertu, tak někde vystoupili na nějaký menší akci, jo, ale Jo, jako oni to mají jako Stouni nebo jako Sabati. Ty se ještě rozpadnou a dají dohromady hodněkrát. Ale po každý to bude jiná kapela. no mě překvapilo, že tohle udělal i Ennio Morricone. Že tady byl v loni naposledy, jako údajně navždy naposledy. Jsem si říkal, jako ten už na to má věk, ten už to asi myslí vážně a on to teďka bude v červenci nebo v srpnu na těch Prague Proms, že jo. To už bude úplně naposledy. Do příštího roku. Jo, ale jako zrovna Morricone, když se bude vracet ještě 20 let každý rok minimálně, tak to bude super. To by byl super, kdyby to sem přijel hrát ten Carpenter. A to je fajn, že prostě, i když už netočí filmy, tak prostě dělá ty koncerty a hraje tu muziku. Si to taky svědčet, ale to už je asi rok, co to proběhlo a od té doby jsem o tom neslyšel, že plánovali nějaký remake Útěku z New Yorku nebo co. To ani nevím. Ale nepřekvapuje mě to. Každopádně si říkám, že bych byl mnohem radši, kdyby Carpenter udělal novej útěk z něčeho s Kurtem, protože jenom Kurt je Snake, že jo? No, tak jako útěk z LA si neviděl asi, že ne? Ne, ještě ne. Tak já snad radši další útěk nechci. Jasně, ale když už novej Snake Plissken, tak radši s Kurtem Russellem a s Johnem Carpenterem, než bez nich. A mně se líbilo, jak na nějakém rozhovoru popsal ten svůj vztah k těm remakeům. Že mu to nevadí, protože se celý život snažil přijít na to, jak nic nedělat a vydělávat peníze. A že mu prostě platí velký peníze za to, jenom že koupí práva k něčemu, co on udělá. A teďka bude novej Halloween. Což má být takový podivný druh pokračování, že vlastně má navazovat, to myslím, není ještě úplně jistý, jestli na první nebo na druhý díl, a každopádně veškerý celý úplně zbytek série ignorovat. A myslím, že jenom na ten první to má navazovat. A prostě nějakých těch 7 nebo 8 dalších filmů už tím pádem nebude existovat. Nebo co? No já, když jsem o tom četl novinovou zprávu, tak buď čtyřku nebo pětku mi to vyspoilovalo. Nevím, v kterým z nich je totiž Jamie Lee Curtisová. Ale Ve právě ta... druhém, v osmém a v devátém. Tak Nebo teda opět počkej, osmičku. druhým, sedmým a osmým. Takhle, Tak teda ne jinak. osmičku mi to vyspoilovalo, protože oni tam psali, shrnovali, v kterých je Jamie Lee Curtisová, napsali, že v tom posledním, v kterým je, takže tam umřela. No a to prej je hrozná sračka, ale to jsem naštěstí neviděl. Aha, takže jsem ti to teď taky vysplanoval. Já to vím dávno. Mně už se nelíbil ani ten předtím. Jako popravdě řečeno, já mám asi nejradši tu trojku. Já viděl jenom tu jedničku. Jako jo, je to klasika a je to dobrý a všechno, ale je to na mě až moc pomalý. Mně to nějak nevadilo, jako ne že bych jako to neuvítal, kdyby to bylo rychlejší, ale nějak mě to nevadilo a jako byl jsem u toho filmu jako fakt překvapený, že jsem neměl chuť zabít ty všechny ty teenagery sám, No to ne, to jo. ne, to ne. I když byli všichni naprosto vylízaný, jo, a dělali stejné věci, které dělají ty studenti ve všech těchto filmech sami, tak prostě jako rozhodně jsem jim nepřál, aby potkali Michaela Myersa, no. Se koukni na Přepadení 13. okrsku, to je dobrý. To natočil ještě před Halloweenem.
Já vím. Hele, já mám dost těch jeho filmů na disku, ale postupně se k ním nějak hodně dostávám. A vždycky mám takový období, že vždycky si tak si seženu filmy nějakého režiséra a řeknu si, na to se všechno kouknu a pak mi to třeba rok, dva, tři, čtyři leží na disku a čekám, čekám. Takže mám spoustu filmů Hitchcocka, ještě jsem je neviděl. Jednou mě takhle přepadnul, jsem si říkal, podíváme se na něco od... Nikdy jsem neviděl nic od Scorseseho, nikdy jsem neviděl nic od Briana De Palmy. A zkusím se na nějaký ty filmy vybraný podívat. Co myslíš? Podíval jsem se na ně, nepodíval, jenom je mám někde na disku. Říkal jsem si, že se podívám na filmy Terryho Gilliama. Mám je na disku. Jo. Říkal jsem si, že se pustím dál do Sama Peckinpaha, mám to na disku. Do Johna Carpentera mám to na disku, takže tam mám Temnou hvězdu a Přepadení od 13. okrsku a Útěk z LA. To jsou asi ty jediný, co mám a neviděl jsem je. Přičemž tu Temnou hvězdu furt doporučuješ. Jo, rozhodně. Což je taky, no, je to Carpenter, no, takže je to zase taky dost pomalejší film, než je člověk zvyklý. A tady ten film má ještě tu věc, jako že on původně trval hodinu jenom, jo, a byl to vlastně studentský film, ale pak se nějaký producent jako rozhodl, že to prosadí v kinech, ale potřeboval to prodloužit o 20 minut. Ještě, takže a na tom filmu je to poznat, ale každopádně to má nejlepší konec ze všech filmů vůbec. Ten je úžasný. Tak to jsem na to zvědavý. Mě teda nevadí pomalejší filmy, když je v nich něco zajímavého. Když jsou v nich zajímavé postavy, když jsou v nich zajímavé scény, prostě tak mi nevadí, že to je pomalý, že se v tom třeba vůbec nic neděje, ale když prostě je na co koukat a o co se zajímat. Naopak mě třeba vadí zase moc rychlý filmy, Ale ve jo, kterých tak se to. člověk ani nestačí všim něco prostě, jo, třeba mám tady postavu dobrý, sledují furt, ale vzhledem k tomu, jak se to všechno strašně rychle odvíjí, tak já k ní jsem si nestačil ani vytvořit nějaký vztah, nějaký důvod, proč se zajímat o to, čím prochází. A třeba paradoxně u delších filmů mám radši, když jsou pomalejší, než když jsou rychlí. Protože když se to odvíjí moc rychle, má to 2,5 hodiny, tak já začnu o hodně dřív koukat na hodinky. Třeba u Tarantina, jo, Tarantino má pomalý filmy, že jo, 8 hrozných, to by jiný to sprdnul za hodinu 20 ani ne. Jo, Nebo ale prostě. kasino od Scorseseho, to má taky, že jo, přes 3 hodiny. To jsem neviděl, A jak jsem před chvílí řekl. to je super. A to je hodně dlouhý, to je hodně pomalý, to se ti bude líbit. Utonou A se. pak třeba Inception je dobrý film, ale dělo se to všechno tak rychle, že jsem si myslel už po 45 minutách, že už je aspoň hodina a čtvrt pryč. To jo, Jo. tak člověk se v tom lehce ztrácí, že jo, vletěj do jednoho snu, z toho snu vletěj do dalšího snu, z toho snu vletěj do dalšího snu a pak V se v tomhle tom jsem se neztrácel. pak se v tom vyznej, jako ze kterého snu vylejzají, do kterého snu a z toho zase do Tohle jsem se dalšího nějak snu. nestrácel, prostě první sen je auto, který se potápí do řeky, druhý sen je otáčející se chodba, třetí sen je ten sníh, čtvrtý sen je to nevědomí, to je to moře, jak ho vyplaví, a realita je v letadle. Mně na tom filmu fakt nepřišlo nic, jako všichni, jako jaký je to strašný mindfuck, já jsem si říkal, jako jediný, co je tam mindfuck, je, jestli je konec realita nebo sen. Ne, jako já jsem to asi blbě řekl, jo. Já jsem se v tom nestrácel, ale možná jsem trochu ztrácel nit, jako kde vlastně co je vlastně skutečnost možná. Jo, nestrácel, Jasně. to je jedno, to vystřihni, to je stejně. Ne, nemyslím, tohle je zajímavá debata. Ne, jako mě na tom filmu, když už jsem já u něj, tak mě ještě na něm vadilo to, jak jsou ty sny strašně neinvenční. Jo, je to sen, tak všechno vybuchne. Já jsem si tak říkal, kdybych udělal film ze svých snů, tak by to asi nedávalo vůbec smysl, ale třeba tuhle se mi zdálo, že jsme měli 36 stejných psů. Nebo jednou se mi zdálo, že jsem někomu chtěl podat ruku a vůbec jsem ji nemohl zvednout. Jo, a takovýhle věci, prostě to jsou sny, a ne že všechno vybuchne. Když tak on v podstatě o tom samém je film z 83. Útěk ze sna. Mám ho na disku. Tam jako
tam to kazí akorát to, že vlastně tam do toho je míchaná politika, jo? Jakože vlastně prostřednictvím snů se tam snaží zabít prezidenta, jo? Což jako odvádí pozornost od toho, co je na tom filmu dobrý. A to, co je na tom filmu dobrý, to jsou právě ty snové sekvence, který vypadají jako sen. A nebo jako To jsou dobrý. od Fulciho některé ty filmy až tak moc nedávají smysl, že opravdu se to na nich dá uplatnit, to, že vlastně to, co sleduješ, že to má snovou logiku. No, já jsem si právě teď na Fulciho vzpomněl, protože jsem teďka, že ho viděl to Lizard in a Woman's Skin, a tam ty snové sekvence jsou právě dobrý, že opravdu nedávají smysl, přechází z jednoho prostředí do druhého, aniž by smrknul okem, a dějou se v tom věci, který nejsou tak, no jako jasně, že jo, taky to nějakým způsobem dává smysl, ale že tam ty, co, a vůbec v Jalech ty nové sekvence jsou právě v tomhletom jako většinou, že to není prostě jenom děj, který se odehrává někomu v hlavě, ale že to fakticky prostě jsou obrazy něčeho, co vlastně nedává smysl, ale dává to nějakou logiku tomu ději, jo. Byť třeba tak trochu na sílu, jako třeba, jestli si pamatuješ u Argenta ve Čtyřech mouchách na šedém sametu, jak se mu furt zdá o tom, že někdo někomu seká hlavu, jo. Což je sen, který Který tam dá na smysl konecní pointě je. v poslední minutě filmu. No, on je vysvětlený tak, že tam v podstatě jako se mu mohlo zdát o čemkoliv. Jako mohlo se mu zdát vlastně o vybuchujícím autě a mohl si myslet, že to se stane jim. Jo. Dobrý snový sekvence má Sergio Martino v All the Colors of the Dark. Jako fakt hnedka na začátku tam máš jako scén, který absolutně nedává prostě smysl. Jo. Tam je jako úplně černá místnost, takhle se v ní otáčí postel, na ní leží úplně ošklivá těhotná ženská. Nějaký lidi bez zubí babky převlečený za panenky se tam takhle chytají za hlavu, a ještě se tam nějaký obrazy hodin, a pak tam přijde chlap s modrýma očima, jinou ženskou zabodne, a pak tam ještě je negativně, jak jede auto a nabourá do stromu, pokud si tu scénu dobře pamatuju. Banga Basava. Zuba. A make this good, nejlepší made hele. A k tématu snu asi už není co říct. Ještě něco k tématu výběru? Já si myslím, že jsme to probrali do mrtě. Jako co bylo dál, tu desku Běr, že jo, tu taky nemám moc naposlouchanou. Vím, že mě moc nebavila, když vyšla. No čili... No, Čili nem, to a bylo zatím jako všechno. nedávno, myslím, že je to asi rok zpátky, co vydali Stromboli nový album. Oni taky vlastně udělali po letech ten koncert, že jo, někdy v roce 15 snad. Vydali vlastně nový album, to ani nevím, no. Každopádně prostě pražský výběr po revoluci spíš nehrál, než hrál. Pak se prostě rozhádali Pavlíček s Kocábem a nějakých 8 let spolu vůbec nemluvili, pak se usmířili, dali to dohromady, udělali jedno turné, druhý turné, a pak řekli, že udělají desku, a od té doby dělá zase vlastně každý sám. Občas se někde sejdou a dělají třeba velký koncert nebo nějaký malý koncert. A takže ta skupina spíš není, než je. Kocáb si v tom mezičase založil Pražský výběr 2 a Pavlíček dělal. No, BSP dělal už v 90. Tak já ani nevím, Jo, co dělal jo. přesně. Co dělal přesně v té době, co se nebavil s Kocábem. Jestli měl nějakou jinou skupinu nebo. On jich měl víc. To vůbec netuším, co všechno on měl za projekty. A to bylo hodně, dělal i samozřejmě hudbu k muzikálům. Jasně, no. Jo, člověče, jsem si vzpomněl, existuje ještě jedna verze Pražákům těm je hej s původním podkresem, ve kterým zpívá někdo jiný. Viděl jsem to na YouTube. Nová, jak dělala různý zábavný pořady, tak udělala zábavný pořad, ve kterém hlavní roli hrála Lucie Bílá a zpívala všechno možný a sestříhali tam Pražáky a ona do toho zpívala, ale třeba i přes ty mezihry, jo, aby to zkrátili, tak ona zpívala i přes ty mezihry a
na pódiu tam dělal, jakože jsou tam pražáci, ale byl tam vidět jenom Kocáb a Čok. A v pozadí nějaký kytarista, který mám pocit, že jenom připomínal Pavlíčka, ale Pavlíček to nebyl. Že ten tam prostě do toho pořadu nešel. To jsem neviděl, to bych si určitě pamatoval. Jako, jak jsem říkal, já třeba Michala Kocába nemusím jako osobnost. Jo, ale ve výběru prostě mi nevadí. Ve výběru ho snesu, ale jak se někde prezentuje sám za sebe. A třeba co jsem slyšel z té jeho solový nahrávky, tak se mi to taky nelíbilo. Tam... Je to takový, zdá se mi jako hodně do sebe zahleděný člověk. No. A tam, jestli jako myslíš to album z toho 89. nebo 88. Ne. Povídali, že mu hrá... Ne. Jo, tak já Já žádný... jsem slyšel ukázku z toho, co vydal snad loni. Jo, tak to neznám. Jako, nic jako po tom, co dělal, to neznám. Ale tady na té desce tam jsou některé dobré věci. Je tam samozřejmě Pán výtahu, je tam Sebastian. Hele, já ti to řeknu takhle. Rasisti tam jediný, jsou. Jediný, co znám z toho, co zpíval bez výběru, ani nesložil. A jsou to ty dvě věci, co dělal s Hapkou a Horáčkem. Mm-hmm. Jo? To znamená, já jsem tvé stáří, pozvi mě dál. A s cizí ženou v cizím pokoji. Já jako Cába jako nevyhledávám samostatně, takže tohle to znám, že jo. To zná každý tyhle dvě písničky, že jo. Já jsem tvé stáří, pozvi mě dál. Pavlíček, toho můžu, Čoka, spíš ne než jo. Ale jak říkám, prostě k tomu výběru prostě patří bez něj, by ten výběr nebyl. Takže bychom se mohli zamyslet nad tématem příštího dílu. Nějaký zvířátko? Zvířátko? Ano. Něco s nějakým zvířátkem. Nějakým rostomilem. Jsi jako třeba Godzilla nebo... To je ta jedna možnost, no, co jsem myslel. Ta druhá, to je vodní. Čelisti? Samozřejmě. Jako abych se na ně podíval konečně, dobře, no. I když jsme o Spielbergovi teďka vlastně dělali Indiana Jonesa a de facto k tomu patří ten, že jo, ty Star Wars, že jo, protože málem dělal návrat Jediho. Tak jestli by to nechtělo úplně zase, jako teďka jsme to úplně změnili na ty pražáky, tak ještě někam jinam. Ne, třeba do Francie nebo zase do Itálie. Jo, ale klidně ty čelisti. O tom se bude mluvit dobře? Dobře, takže čelisti. Stačí jenom jednička, jo. Nemusíš vidět Čelisti 4 s podtitulem Pomsta. A taglinem americkým, tentokrát je to osobní. A tam bude moc nějak navázat v podstatě, že s tou, že s Vrubinou, protože to je vlastně stejný autor a taky tam hraje Robert Shaw. Tak je to pod mořem. Ale to si moc nepamatuju. To já možná taky ne, já to jsem to viděl loni nebo předloni. Nevím. Dobře, takže příští budou Čelisti. Dotaz. Teď jsem měl člověče dotaz. Ale to už jsem zodpověděl, jo, ale to bylo, někdo mi konečně, jak jsem si dal do blogu a ten kontaktní formulář, tak někdo ho konečně použil, ptal se mě, jestli nemám ten film s italský, s Olgou Schauberovou, Lucrezia Borgia, jestli ho nemám nějaký jazykově dostupný verzi, kterou by mohl přeložit, tak jsem mu napsal, že titulky k tomu filmu, že tam jsou natvrdo a že to je film italský a titulky francouzsky, takže já tomu nerozumím a on tomu asi taky rozumět nebude. Teď bychom se mohli rozloučit tím Zapou, který bychom mohli dát nakonec. Já jsem nezahrál na tu písničku, ale jak jsi říkal, stejně to nešlo poznat. Takže se mějte. Ona to už zase vypadlo. Ale jinak ahoj. Down. Oh yeah.
to get through.